Jaroslave, po vítězství 4-1 v Havířově jste chtěli vítězství zvenku potvrdit i doma, je to tak? Tak určitě, my jsme se na to připravovali, věděli jsme, že to bude těžký zápas. Na jeden gól doma se bohužel těžko vyhrává, my se hodně trápíme v přesilovkách a musíme na tom furt pracovat a furt se v tom zlepšovat, protože zatím ty přesilovky nám nejdou a nepotvrdíme ten jeden gól, co dáme třeba při hře 5-5 a pak je to těžký na jeden gól doma vyhrát. No. Po první třetině jste vedli 1-0, asi doma ideální scénář, že? Jo, tak my jsme rádi, že jsme dali toho góla a bohužel dostali jsme góla v oslabení a pak to bylo vyrovnané, měli jsme mraky šancí, toho góla jsme to prostě nedali a Fridek nám odskočil, no, takže jak říkám, na jeden gól doma se vyhrávat nedá a my se to musíme zlepšit. No. Ty nastupuješ v přesilovkových formacích, co tam chybí k tomu, aby ta branka tam padla, ty šance tam jsou? Tak šance dneska byly, ale myslím si, že to byla výjimka, jinak jsme ty šance moc neměli a myslím si, že cesta je určitě to co nejvíc jednodušší, prostě střílet a najít si tam ty špinavý góly, nějaká dorážka, něco se odrazí od nohou, cokoliv a od toho se odrazit, no, od jednoduchých věcí. No. Nebyly jsi ty utkání předtím tady s Ústím nad Labem a dneska s Frýdkem Jiskem něčím podobné? Tak určitě, všechny týmy prostě hraje se vodost tuhle sezonu a nikdo si nemůže dovolit ztrácet body, no, dneska jsme je ztratili my a do Benátek zase pojedeme si pro 3 body my, no. Už se načal Benátky nad Jizerou, dneska prohráli v Jihlavě, jestli mě paměť nemáte. Víš, jaký je to soupeř, znáš, jak se na ně připravíte? Tak my se ještě budeme na video koukat, ta příprava určitě bude důkladná, my se na ně podíváme a pojedeme určitě s cílem tam zvítězit a převést si 3 body zvenku zase. No.